skupina se přesunuje k místu a začíná pomale pozorovat daný objekt. Po samotném potvrzení a předání informací, že v daném objektu se nachází zájmová osoba, je to ta informace předána na řízeném pozadí, můžete vidět na stupni 171 a 24. Ve vrtulníku 171 je samotná útočná skupina, která provede samotný přepad a zajištění osoby. Celou oblast opět zajišťuje vrtulník 35, protože v těchto chvílích je samotný chytání zranitelný. Já schopný do této ukázky dalšího ohlášení. Ztratil se další dva pečery, jeho rodiče angličkají v krizovém štábu. Je to Tomáš Kalou, který má 10 let, chtěme tentokrát chytla. Tomáš Kalou, který je slyší, také se dostaví do krizového štábu. Opět můžete vidět stejnou činnost jako zajišťující skupiny. Kontrola osob, materiálu, signalizace palubnímu technikovi a od samotného vrtulníku 171. Následuje přesun zástupu, prvotní kontakt velitele zjišťovací skupiny. Je signalizována kruhová brana. Velitelé jdou k sobě, dojde k poslednímu dopřesnění, kde se kdo nachází, že jsou na pravé a na levé straně jednotlivé zjišťovací týmy. Dopřesnění velitele jednotlivých vojáků, kde kdo se nachází, aby nestříleli do vlastní. A následně na to se provede samotný přepad. Jak můžete vidět, útočná skupina se přesunuje k línu. Právě teď došlo k budování, sedím ten přátel, tedy vyváhá a rozpočítávají palbu na naše vojáky. Oni reagují, opětují palbu, rozpisují se do paletní spoty, hází umožnili pozorovat, jak bude následovat manévr. Dostupují na lajnu a bude následovat zřejmě předeslal. Následuje prohledání samotného přístřešku. Zevrubná kontrola, že se tam někdo ještě nenachází. Je signalizováno ostatním členům útočného týmu, ať jsou pěkní a začnou kontrolovat samotné nepřátele. V této kontrole se každé osobě překříží nohy a rozsáhnou ruce, a to z toho důvodu, aby se prohledávané kontrolované osoby vykontrolovaly vícekrát. Při této příležitosti je nalezena
hledaná osoba